koně v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena společnosti Locotrans Handicap 5. kategorie na 1200. Nebyl startovaný nejlepší start na Azalea, která se vyjímá vedení. Na druhé pozici začíná Bouška a společně s ní také Makarská Podača. A tato dvojice se při náběhu do oblouku před cílovou rovinou, tedy do Lahovského oblouku, posouvá před Azaleu. Na čtvrté pozici je tam Paklaka, rovněž Palávy od přední koní. Dále následuje La Franco, za Frantem je tam do středu Poledá Kaligien, následovaná Princess Victoria, a zatím části kole jsou tak Seresko, Lakarta, Seresko, Karl a Aido. Oni budou točit do roviny do závěrečné šesti stovky na špici dostihu ve středu dráhy, teď Palávy s Davidem Ryškou, vnějškem následuje Makarská Podača, vnitřní stopou stále Azalea předu. Poslední 400 metrů do středu Palávy a Azalea na první bloku, který zajímá Paklaka, který se celý vstupí na koncovku. Podle tady je přichází také s nápolem La Franco, rovněž Makarská Podača, který se přichází s nápolem La Franco, rovněž Makarská Podača, který se poslední co důležitě Pánadio na vnější sobě s nějakým Davidem Ryškou celým drží vedoucí pozici před nákladem a zdá se, že Pánadio to pokaží od výhraje. Pánadio na první, za ní na druhém místě Lakar, třetí Lafranco, čtvrtá ředitá Kaligieri, na pátém místě to měl Karl. Takové pořadí cíly prvního dostihu dnešního programu. Za chvíli oficiálně jak překvapivým vítězem úhlu číslo 7 Palladio s žákem Davidem Ryškou v sedle.